Čvenek, dopočít! Jak, jak budeš si jako ponázovali? Já bych tak... Tak šulení, Link. Ty vole, vytáhni to, ten glitch. Já nemůžu vytahovat, já nevím. No má je čtyřka, pětka. Můžeš skočit do patra dolů, že? Můžeš skočit do patra dolů, že? Já neskáču, já jdu prostě po přejko. On prostě jde, jde na něho. Brat, André, ty vole! Ale, ale, je to André, mám. Pojďte, jdeme. Jdeme dále. Bohužel na houby. Nejlepší je ze hry na blízko. Vete, já jsem si asi nastavil debilní citlivost, myši. Nebudem čekat, musíš si to... Musíš to musíš jít tam a... Musíš jít tam a od Zokra. Tě nesu do rána pečka. Ty vole, za pičku ty vole, takže jo. Jinak tady neumřeš hned, když vyjdeš z okna, tebe to jako... Mikrouš, auta boje a vypíná to. Ne, já jsem si jenom nastavil tu citlivost myši, protože to je fakt nadřeb. Vůbec jsem urval nohy. Jdeme dál. Počkej, dívej se, ještě můžeš udělat, kámo, počkej. Je bacha! A to neumím, ale. To prdělej! Je tu Deagleus. Jinak je tu Deagleus, tak Mikele, můžeš si tady vzít Deagle. Tady, tady. To bude rád dílit! Tady máš díkl! Tady díkl! Tady vem to, ečka. Má to méně náboju, ale dává, zabíjí to zombíky na jeden hit. Pokud se umře hit, ty vole. Ne, do pistolky náboje nepotřebuješ, tam jsou nekonečné, ale do normální pušek už jo. Ty vole, Krušpěku, přesně mi tam líst, nebo do toho budu s vámi střívat. O hele, dipko. Nepotřebujeme, tohle je moc easy. Ne, já jsem si to vzal místo lékárničky, jsem... Já si, já to vezmu, já se ohýlil, protože já jsem to docela... Tak, já jsem to FFK. A, mrdám. Dobrý. Dobrý den, pane. A tračky, musíš to udělat tak. Naprstíme tím mířením. Tak, ty vole. Oh, oh, oh. Mrdám, nemá Mikali, ty motorovku? Není, je nekonečná. Yeah. Yeah. Dělejte sakra. Já to myslím jako joke, ale já jsem ho chtěl nachytat. Dělejte sakra. To se teda nachytal vez, za kterou hraju poprvý. Čum, dělej, chceš něco vidět? Ještě dovnitř. Hned už, klídek, kurva, netřep po mně, piče. Já chcím po tom vědět. Ještě dovnitř. Já všude utekám můj stran. Haha, nevyšlo ani to. Buzerant ti tam vyšlo, mám to tebe seknu. A jdem. Auč. Aha, mě tady neubírá damage. Haha, tak já to tebe můžu sekat, tak chci. Haha, nevzi. To máš. On se no, uberu. Teda ubírá, ale nechce. Hrajeme easy difficulty, wow. Pa. Kdy neubírá nic. Já vím, že chce můžu někoho hitovat. Co je tady za kouzlo, co vole, do piči. I ta budova hoří, vole, co čekáš? Tak my jsme, tak proč jdeme do výtahu do piče? No, no to mě taky zajímalo. Výtahy by se nikdy neměly brát. No, samozřejmě, že. No, nevím, jako. No, díky Krušpe, jako varoval jsi celou hordou. Mikali! Co je? Já ti chci nevím. Zlokino to by, bacha! Já je umlátil. O ne, a jen poblitý, fuck. No, já taky jen jsem. Jsme poblití všichni, buďte v rohách. Držte se. Pohodě, jenom 80 používá, vole, ten antiblití. Kdo používá antiblití? Jak, kdo všechno používá vole antiblití? Já? Jsem buzeranti. Já to ne. Já nebudu po, já ne, já nic, to nevidím, jestli to je, a hlavě... Ano právě to... možná proto, že to tak má být, abys nic neviděl, halo? Možná kámo, možná flashbangy jsou od toho, abys taky nic neviděl? I don't care. Tak si nebudeš dávat anti-flashbang, buziku? Mikale, pojď sem, za tebou. Mikale, za tebou, pojď sem. No tak ne. Veliký, veliký bomba. Kde tam vzadu? No tam je bab, nevadí. Lapa. Já jsem jako po někoho hodil tu bombu, vole. Nikomu se neobral, neboj. Ah! Ty vole, otev si to! Já jdu přes oheň, seru, nevadí. Já seru, já prostě jdu. Ne, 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 ne,
pohyby by vlastně měl. Co ti vypadá těch speedrunova, co vole? A můžeš to hrát po 15 FPSkách, ty budete fakt napr... Jsi spáhní konfig. Nech to takhle chcípne. Je ta trubková bomba, děkuju. Ne, u konce, rychle jsem počen. Ještě, u esks. A on je umlátí, zabíj ho. Dobra, pojď. Pojď sem! Dělej, rpiči! Dobře, no. Pum. Je to fakt povadina, ty vole. Jasné, to říkal ten, který to hraje teprve pár minut. Já mohl, teď už mi to hraje jenom po 15 FPSkách, to je fakt napíš. Tak si to nastav, co si myslíš? A jo. No, určitě. Možná. Jo, ale když bym tajný, o které mě strčil do okna, ty vole. Ne, ty zaskočil se dobrovolně, vole. Dobrovolně. Vidíš, tady je zábava. Když tam právě, že není nic, o co bych se držel, ty vole. To má 45 ping, vole, vtf. No, dokonce 50, daj. Mhm. Necháme ho být, musíme počkat. Já ho vyhýluju. Efektu, já si dám, no já si dám všechno nic. Sexual healing, sexual healing. Já se ohýlím mojima defibkama. A kdyby se ptal, co jsou to addony, jsou to mody, které ti vylepší tu hru. Ani ne, ale... Oh shit. Oh my god, look what I got. A někteří kokoti si dávají antiblitky, vole. Beru brakovně. Mikalej, koukej se mám. Ej vole, ty jsi špak. Ne, já vás mrdám. Kex. Ty kokot. Podsprejoval můj sprej. Já už mám náboje, aha, to je naprd, no, já nemůžu je plýtvat. Tak se vem. Jak to náboje? Máš pal. Emo, díje se. Náboje. Dobrej, všechno mám stále slabý, ale stejně mi tě nepomáhá. Já tě povedu, Mikele. Já znám tuhle hru. Nás mám jak moje bosty. Je ten molotov! Je ten molotov! Já ho mám, klid, klidek! Tak ho odhoď! Nepotřebuji, není horda! Ty vole, horda ti doma nepřipadá, jo? Není to horda, to je pohoda. Jahu! Jahu! To je aliance. Tak jo! To nemůžu pravdět za další zor. Já převím, piči. Dobre. Já, ty vole, to pak je dávání. Oh my god, kámo, takový... Joku. Navedeme Mikela na čvrtenic, teda co? Pojď Mikalej! Mikalej, pojď, běž do těch dveří. Běž do těch dveří. No tak to mi poser. Vička! Pojď já! Pojď já! Pojď já! Pojď já! Pojď já! Pojď já! Tady všude ten otov, kámo. Mikalej! Dobrý smouk. Takže nego, ne, nezvedejte mě, ani nezvedne Mikal, ať se ho naučí. Mikalej, pojď ke mně a dej Ečko, drž ho. Drž Ečko u mě, dobře. Ty dám metky, vole. A drž Ečko na mě. Na mě drž Ečko, drž ho. Bož mě takhle zvedal. Musíme tě to naučit. Když jsi znehybně, když vidíš znehybně tenho kamaráda, tak když na něho podrží Ečko, tak ho nechám Ečko chcípnout. Ty jsi fakt kamarád, vole. Mikali, chceš krona to met? Já... Už já vám říkat, že jsi Demonite Man, ne Demoman! Ne, to nevadí, to máš aj mele na něho. Vá, si beru MP5 a kašlu na to. To je někde, ale ta. Jak se to jmenuje? Ne. Ano, jak to já nic nevidím. To... Mikali, chceš molato? Počkej, já si snížu tu. Pohoda, co? Mě se prostě vole fakt na všechno. Kdyby už Pelik s tím bojuje, a já nevím, jak se k tomu dostat. Ty bojuje, ha? Já se lidím.
kurně a on tam fajká zbyčkou. To je tady molotov, píkej tady. Než že mám všechno na nízko, ale stejně to je pak pohyb jak kravina. A to by skválně všechno dal na nízko, ale... Jsem rád, že s Mikalem můžem poznat, kde je hovda na jeho FPS-kách. Ty vole, já nevím prostě... Bože, to tu nežde, chudák Mikal, kamo dostal takovou bídu od toho. Vole, proč tady není Free Fire vypnutý, kamo, tady by vás střel za schvál. JAUČ! Tak je to najít, však se nemůžeme hitovat, vole, klidek. No, ještě si tady budu plítvat celý zásobník, no to píšu asi. Tak to nedělá, to budeme stříhat, tak nic nedělá, pohoda. Co to je? Hej, trubku a bomba, ty baru. Kámo, my umíráme na East, ani vole, my jsme tak, jsou tak špatné, že umíráme na East. Co to byl za zvuk? Ne, to bylo vysvání. Já? Proč jsi tam počil? Od zombíka, co čekáš, že to zombie apokalypse? Já mám tu turkou bombu. Já to budu zdat a pomoct. Oh, I'm dying, man, oh. Hele, kdo jsi sniperku? Tak si ho vem, však to je nekonečné. Já nejsem sniper main, bo, to je krušpelej. Tak ne, si to teda vezmu, no. To trošku asi vyláká, sorry. Avo, já se vezmu brokovnice. Jak to, že tady mířím? Jo, kolečkem míří, když tak, jo. Já právě jen na proč to nemůže být pravý? To je tak hovaděná, tyma, ta hra. Tak to nehrá, jo. Jste to takovou bombu. Ježiš, ta bomba je za náma. Já jsem... Prejdej. Že ona řekne dame a ta JAU! Co to je to bendy? On hodí, to je nebyl! On hodí! Jste idioti! Jak já? Kdo tam hodil ten benzín? Tak to tam bylo samo. Jo jasně, samo, když to tam ještě před chvíli nebylo. Jasno. Na to první nebo já nevím. A to je charger, nás tady dobře čistil. Teda, Krušpelechu? Help me. Krušpelechu. Jo, ze šmrpeň. JAU! Já se nemůžu jít. No super, tak ní... Je, Mika, dole. Zachraňte ho! Já ne... Jak mě přestávajte se pohybovat, já se prostě hejbu, po mně to nejde. Chceš hýbat mršičku. Tyhle fakt ti dání do ksindu. Dobrý. JAUŠ! Já jsem tě nezabil, však jsme hrajem na snadný. Čekaj, už pelík má vele ta medkej, tak nej medkej. Au, do prdě, já jsem se... Hele, medkej! Medkej! Tak nevím, no. Co vzdal, vole. Kámo, dobře jsem si zlomil nohy, chceš vědět jak? Já jsem skočil v oceň za dva lije, mě to boostlo a přeskočil jsem tohle. Nice, pane hopper. Baseballka, já jsem scout gaming. Ohnivé kluky, nice. Beru na. Ty jsi mrd, vole. Kelenia. Už hoří, už hoří. Díky za to. Dobrý den, co to je? What the fuck? Tanker, je po něm. Tohle byl co má nejlepší tank mýho života. No ale ještě si je ryb. Dobrá, jdeme nahoru, po spodech. Vyvole, ještě, že nemám trubkový bomby. O kurva. Máte ještě někdo paj bombu? Ne, já nemám, já mám jenom ten adrenalin. On ví, jak se to jmenuje. No, to nechce, tak Krušpelecha ještě víc nechopadu. Já bych možná mohl dát Krušpelechu i ten adrenalin, no. Nedávej se teď, to nebude se chodit. Mikeli, viděl jsi někdy obchod se zbraněma? To je, prostě nemůžu střílet. Mikeli, viděl jsi někdy obchod se zbraněma? Tady ho můžu vidět. Ty kokoči, jste mě tam zasekli! Já to zavřem. To na vás sprdím, fakt že jo. To máš zbraně, všechny zbraně, to jak ty to veze. Já nevím, co si zjí, to je tady tisíce věcí. Jsi kalacha. Já si vezmu to s tím 15 na ten... Blákač, pokašu na to. Co to je? Lekárnička, let's go! Ještě nic, co jsem dostal, nemůžu na to. Nice. Počkej, ale já se... Kamu, já nevím, kolik musím mít tak ty vole,
Mikele, je tady jednak laser. Guy just tell us to take his guns and come upstairs. Ten filter mesh je asi úplně ukradenej, co? To metky no, sami potom. To sami metky. Ach jo, tohle tak. Pro mě nebude, tohle pro mě bude absolutní nezvyk hrát tu hru. Já se... Jsi Jumbo, počkej, můžu to, můžu tady to se zaláknout? Ne, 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 zkoušej to. Ne, počkej, počkej, Mikele, kde seš? Jak když vystřelíš do auta, tak Kubrick bude hrozně rád. No, ne. Vystřel do auta. Nechoď dolů, Mikele. Je to tam za tebe. Aha. Oh my god, do auta, jsem happy. To nefunguje, kámo, ty nemůžeš tady... Počkej, počkej, počkej. Teď tady můžeš do aut. Ty tady nedávejte reálně... Ečka ty dveře, nedávejte Ečka ty dveře. Když dáváš benzínem, vole. Já to dole to. Hej, ty reálně můžeš střelet... Můžeš střelet to out. Fungovat shit. Aniž by začali houkat, vole. No a měl by ty se odpálit, když trpíš do konečku. Jakože počkej, jako u eventu nemůžou... Ne, houkají auta. Nebo... Aha. Okay. Haló! Jak se kvůli tady mluví Bčkem, bo nebo co? By the way, jdeme pro kolu, jo. Nemyslí na mě furt. Tak já tam jdu, no. Pojď mi to, jak tam je charger. Kam ten charger tady třeba mega pomalej. Jste mě... Nejrobí. Já tomu nerozumím. Ale... To mám. Ale nebuď do toho aut. Jo, to mám obživování, aha. Nice. Ale... Ty jsi taky... To já jsem udělal za vás, vole. To byl ten borec, který jsme dali tu kolu. Ty vole, mě to... Máme kolu? Dobrý kámo, to Vička tady nedělá reálně, že nic. Ale já nerozeznám Vičky od nějaký lehký děvky do prčic. A proč jsi když po lehkých děvách, vole? Kámo, pozor. No tak to je teda... Zachraň jeho. Ale já se snažím, tady jsem zombie. Ale víš, jak je rozdíl kámo, než když tě zvedá a než když to, vole, já nemůžu dělat nic, ještě mi to ubírá životy. Mě nesíneš, ty vole. Dobrý. Ale tak jsem... 300 životů jsi na okolí, tak to dělám. Kde mi ten adrenalin, ten mi jak hovno, ty vole, ne? Hej, pojďem, vem si tady toto. Tady ty prášky, proti bolesti. Neboj, dám, neboj. Hej, vole, já jsem si píchal adrenalin do hajdu. Jeden, pojde. Kurva. On si dali ty svoje. Já mám, kanister, nebo ne kanister. Mám ještě tohle, co? No to je jenom celý, když někdo chcípne. Kamo, Among Us! Jak je Among Us to? Pojďte rychle do saveru, ne? Kamo, Among Us v týhle pičovině, čum na něj. Alarm jo, to je skláně, u jakých. Pak dělá, jděte do haj, to zombíte, aaaah! Jdu pomoct, ty vole, jdi pak do haje. Kamo, tak se ubrání. Ty všichni, když to hraju, brání se, ne? Tu máme. Bože, přijím. Suješ? Aha. Smrp. Damn the fuck. Hey, Mongas. Mongas. Já mám nulu, já nebudu prostě, vole, tak to nejde. A tvoje by vás nechtěl úplně na píču tady. Moc to mám jediný spravo a zabíjení červené. Ještě, ještě bude jedna tady tato mapa, okej. Okay. Co ví, no, tam jdeme na resky. Jo, my musíme to, ne? My musíme... autem proletět zdi, ne? A zdi? Počkej, to bylo tak hrozně zábavná mise, že já se rád, že hraju znova po pátý už. Ale tohle si vezmu.
Počkej. Kam, jestli to kolečko, jestli můžu mlátit, tak to kolečko, tak mě se furt je pomalejší a pomalejší. Já ho budu mě furt mlátit, já se vezmu tohle. Protože jsem unavený. Já si prostě vezmu tohle, to. To je defibrilátor, to je... Počkej, můžeš mlátit milíčkem, jakože, nepadaj tlačítko? Kdo ho děláš? A mě třeba už je to tady. Ne. Navždy tu nebudeme. Prostě. Jauč! What the fuck? Je to tank, jo. Kámo, jak jsem vás jak potankoval. Všiml se, jak jsem kámo skočil do toho šutru, abyste nedostal damage? Ne. No, jak chceš? Kámo, když pro rychu vidíš, jak jsem tě zachránil? A to jsem chtěl jenom skočit a uhnout tomu, aby to pro tebe. Jauč. Kamu. Kamu, ty zombíci prostě umírají na jednu ránu, protože do nich sprejuje celý zásobník. Takže, jau. Žiž, já toto nemůžu, že mě ty zombíci pojď zpomalujou. Kurva piču. Ne, kašli na mě, já to fakt rád nebudu. Díky. Jste to hodil plamen. Líp pod nohy mi to hodit k Bricks nebo? Ty ku Bricksy! Jau! Já se fakt na to vám nebudu říkat. Tam. Život je dár. Co si pota krev? Maka ve nocí nenaváme dojde těch pár ty let, když to polí je zváte klev. A mungus. Já jsem se zatekl o to, ne? Hej, asi dojdete pro Mikela, on je trošku ztracený kluk. Ty vole, já jsem si jenom pro zásobník a nevzal jsem ty tu zbraň, co má tu červenou píčovinu. Na boje, běžte, běžte do zaměstnou. Ty kámo, ty jsi Kubrick, jsi úplně hrozně v blbě slyšet. Jej, omlouvám se, já jsem mě špatně dal mikrofon. Jeden život je dne. Ne, spokojte. Co je, pojď tam po zamlouvě. Skačila na tvé kočkovka? Žeš fakt prase, vole, že nemusíte být hentajem, tomu, ale fakt, že jo. No já nemůžu na tobe, že na tobe skočila kočkovka. To píše. Ale mě to floutně nestáčilo. Na tobe skočila kočkovka, já to příště vyfotím. Jako Vauklen. Jste ready? Vlastně, vole. Tak nic, no. Já to dorychle vypnu a vy buďte s ním. A jestli zdechnu, tak ho něco zvedne. Tak já nemám, já mám furt ten defibrilátor máš. Kurý, já to neumím prostě říct, vole, oživovat těch sračkách. Defibrilátor. Já nevím, ale ty dost, ty prostě zvykneš na to, když tě borec utrhá jak hovado, a najednou borec jenom vezne prostě to ne, že defibko prostě zvedne. Kamo, ale ta vylepšená flashlightka nefunguje úplně přes sklo, nebudu hlát. Mně je ta tečka jako tahle ta celkem vyho, pomáhá, protože aspoň se ne, bička, to je bička. Já jsem do nich dal mistrov na schvál, mě už to fakt nebaví. To je úplně zábavná. Já jsem ani neslyšel, že bys vystrašil Vičku. No ale taky vystrašil Kubrick. Jsem zabil shotgun. Víte, že jsi zabil, počkej, já se vezmu ten. Já si vezmu lékárničku a sebe se ošetřím. Ok, tak tohle byl dost dobrý panel. Ale už. Tak a vezmu si ten debilátor, ty bude oživací dobo, já jsem fakt nevím. Defitko prostě. Defitko no. Defitko. Defitko. Defitko.
Hele, hele, mám pipe. Je tam vzadu ten. Ne, nechci vědět, kolik mám spore. Jak můžu mít ping 32, přitom co mi to tady seká hrozně, ty vole. Takže to nebude pingem. A nejhorší ping má tak Kubrick a vole Krušpelek a stejně to tady dojede úplně. Jeden život, jeden ten ping tady ani moc nebylo přebojeno. Bachal Kubrick. Kejdek. Naučil jsem se taktiku Krušpelika, a.k.a. Když má ještě bere šoky, tak budeš se jenom toč. Budeš tak na místě, ale tě budou moc líp i zachránit. Já nechápu, proč by se směl v tom hýbat, když je potom teammate nemůžu trhit. Můžu. Mám páčidlo, I'm Gordon Freeman. Vtip, co? To už ty. Zombík. Pojď. Ty seš debil. Teďko. Ty vole, tak víte co na vás seru. Ne, vrát se klírek, vrát se. Ne, na tom hrdám, já jdu střílet. Vrát se, to je konec. Jdi zpátky, vrát. Takhle vrát se. To je sranda, tahle čas je hodně zábavná, bude tě bavit. To prdele. God damn it. Aaaa, byl mi vždycky infikovaný, kvůle, Kubrick. Speedrunuje, papupe. A to, že jsem byl 50-50, no. Hele, o tady těhle statistiky, o to se ani nezajímej, to tě nepotřeba ani. Nothing personal. Tyle, stanom, ale. No, oh, já ale mám jenom nejmenší. To je jedno. Ale tady mi strašil ty vole Kubrick. Ček, ale ona má 1000 životů? Ona má, počkej, ona má 1000 životů a my jsme jí dali víc jak liter prostě, what the fuck. No, protože ta poslední rána, to se, ty nebyly, ty tam není jako, že damage za HPčka, kolik si dal, ale jako, však, dívej, když trefíš borca v Counter-Strike do hlavy, tak mu nedáš 100 HP, dáš mu 500 HP. A pešně. Já si nechám. Ale my jsme zabili dvě vičky, takže to bylo 500 HP na jednu. Já si asi nechám tyhle ty zbraně, asi je nebo ní. No kakr. 1000 HP bys nikdy nemohl víc se dát. Já jako, si to takhle sám. Pětko, kdyby někdo z vás náhodou chcípl. Pizdej nám. Ne, to by to depivko nedám ani za prd. Oh no, oh no, oh no, Kringo. Ta baterka, jo. To je nic, tady, ať se podívá, jak to vypadá. Migo, dívej, jak to vypadá. Zajímavý, tak já skáču. Jeden život, jedne kre. Vole, neprostřelný spawn. Čo, já jsem tam vyskočil, kámo, dívej. Neprostřelný spawn. Zombí, vole. Ne, počkej. Neprostřelný spawn. Jde to fakt vyskočit, jsi si jistý? Ale máš krep na prděle, Kubricksy. Vše to vyhodilo, vole. Zjde doplně benzín. Jeden život, jeden krev, jsem se potekal. Benzínu doprčit, 13 kanistrů. Teď jeden. Možná ty kanistry nejsou plný, ale nevím. No. Kamo, ty určitě tak mají jenom jeden deciliter doprčit. Takže všichni po každý... Ale mě víš kolik mají kámo, víš kolik mají drag race, vole, v sobě paliva do pěti. Michale, benzín se bere Ečkem, vyhazuješ ho normálně, když si chceš vystřelit, takže... Takhle to můžeš ještě, anebo Ečkem. Ale kámo, víš kolik, vole, potřebuje... Ej, ona na mě šel! Kámo, jdi ten jobr! Víš kolik potřebuje, vole, drag race to, drag kára na, vole, na paliva. Ne, ty můj benzín sakra je politiv kyselně. Nechte je zabít, ať Michal to, ať Michal může vyhodit. No, že ještě, ne. Mám kodanáj. Dobrá, mám dělat. Že tu fakt nemám nervy! Hmm. Je kámo, neserte! Já umřel mi, no. To je jedno, to nevěš, prostě, ať jenom to odhazuju, ano. Pak já si tady budu plýpat celý zásobník na tyhle děkty. Ale tě baví, ale... Můžeš si... Ale můžeš si ten molotov! Halo, dej mi ten molotov, děkuju! Můžeš, Michale, můžeš si představit, že ty zombici jsou z GSka, ty tryharde... To u mě neplatí. Já si představil, že to je 80. Že je? Ty vole, proč jsem se tady popálil? No, lékárnička, aspoň že tak. Jdeme. Co se děje? Jsou zombíci, oni mě hitnou, tak... Ale kámo, já už jsem viděl, že vole, stojíš do piči.
Ne, jdi do piči. Amo, ty já to nemám, černý mňáty. Žádný hranat. Mami, já jsem řekl starý mňáty do prčí do mě. Tak člověk bude dole, víš, ten je za ním. Mikali, běžme pro něho. Já nevím, ale kde zdechl, je tamhle. Ty upravšek. Tam jsem to šel. Počkej, kde pak je vole ten kruž člověk dead? Já tě nevidím. Je oranžový. Kruce. A je. Tank. Já to zvednu. No přistanete po mně, vy nahatý uchylové, vole, jít jenom po mně. Co to bylo? Když mám ten defib, tak to využij, ne? Já měl defib, já mám tu defibku, dělej! To bylo nejlepší, kdy odhodil. Tak dělej, pojď. Ty vole, ještě mě fakt, jo dobře, tak mě hodou kyseliny, ty kokos. Já nevím, ale kde je kruž, kolik prostě, ale nevidím. Kurva, já nevím, jak se dostane do třetí patro. Dostal. Či ne, nevíkaj, ne. Tady bude někde defibko. Jde po mně, půjde po mně. Já to nechci to defibko, já už to pak nechci mít. Kurva, ještě kámo, tady ten Hunter, vole. Kámo, fuck, jde to jopeči, tady budu házet molotovy. Já jdu najít defibko, já ho zvednu. Já vím možná, kde je, ve třetím patře penáho, já ho jdu zvednu. Ještě, ale nemusíte po tomu, vole, Mikalovi ukazovat, jak se dělá za vibrátorem, kámo, nechci pejte. Kámo, nový hráč musíš vysvětlit. Já mám no, mě, takže tady všichni zdechnem. Já tuhle hru už pak rád nebudu. No, vole. Nebudu. Nebereč! Nebereč! Protože to je absolutně kravina. Mm-hmm. To bych to je všechno do prči, tam aspoň tépku máš módy. Ale teď taky! Piče vole, když mi to ani nejde rozehrát stejně. Kámo, tady jsou konfigy, to máš všechno na FPSka a normálně na lepší hraní. Chceš vědět, kámo, jak tam moje, ta moje hra vypadá, vole? To by se posadal. Já jsem se tady blbě chytil. Náče, tak běž ho zvednout, to. Já to vykašlu si. Ty Kubilík, tam byly dvě ty paliva, ty za obě dvě? Kubilík, tam jak stojíš, tak tam byly dvě. Dál, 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 pustí, ty chcanko. Chcanko. Tady nedá hejbat to jak chceš, budu tady šít a nemůžeš se hejbat. O, ne, ho vezme ten. No a tady protože, jak to, že já hejbat se můžu? Nejdo. Ty mohle! Klídek. No to pomůžeš mi teda brzo. Nejdo. To tak dělá, když už mě žerou zaživa, no to... Kvíje, mám tě, pohoda. Do tebe jenom prostě takhle mám. Macha, macha, kočko, oka. Mary. Já nechci nic už. Jo, hej, něco. Kde je ta gana? Já jsem tady viděl gany. Tam jsou. Jde rovno. Tady jsou nějaký gany. Ano. Tady jsou jenom munice! No tak jsem právě. No ale ta škoda, počkej. Kámo, ale kdo fakt vymýšlel, že musíš mířit, vole, kolečkem, to je fakt nejhorší. Ty nalejváš, ty hej. No, odhazuješ, tak jako... Právě mi odhazuješ, tak musí to je. Takže kdyby tady dal sniper kilo. Ne, prostě právě by se nemohl zaměřovat, ne kolečkem. Ale jako můžeš si to přebindovat, loma, o, tak vole. Ty to můžu přesně jako nic, jo. To je. No, ale mám. Já prostě nic nevidím, těma, takže jenom blbý. Já ti myslím, že vám doporučím jedné mody, aha. Když se mu doporučíš, vole, antiblitky, tak já jsem mrdnu do hlavy. Ne, ale doporučím něco, ať vidí více. No tu, no tu flashlightu mu pošli. To clear flashlight, to je dobrý náhodou. To nemůže být, ty vole, to, že budu mačkat quitter eventy a zvednout se sám, to je taková bullshitka, vole, fakt, že jo. Jak se můžeš zvednout sám, je vysvět. Je, já jsem nemohl se zvednout sám. On zachránil, kámo, zombie. Vy máme to, pojď tady dolů. No, to můžem. Pojď, jdem, pojď dolů. Všichni na palubu. Já na tu palubu, každý. To bude, tady. My jsme tě ostatně nevidím, ale... Punk, rychle pojďte na polubu. Já ty ve počkej, já si teď čím... To je...
No, ale u mě, ale jak máme... Tak ale to už skončí, když půjdeš scoutu. Nechci jít scoutu. Je... Dobrý, buď si spokojený, už jsem to spadl. Pojď pánoči. Jej! Kámo, ty Minecraft zombie, ty jsou v kapsenách, to je super. Super, dostanu až šimenci, ale se tak úplně na památku Mikel. Jo, dobrý, chcípl jsem. Bude už teď, já jsem si chovil, mě to úplně znemožnilo. Ale pohoď do tuhle hru, prosím. Absolutně 0 z 10, já to hrát nebudu. Nebeč! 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 Prosím! Nebeč! Jaký krát se je zahrdu. Chcem dát ženom, přátelé, tak. Upravíme hru a dáme tam něco nového. A tě bude bavit. Mamo.